Ono v tom umění je taková věc, že se říká, že to umění začne růst, až když ten umělec jako není. A mě to hrozně vadí, když mi tohle někdo říká. Vy jste vlastně vydražili obraz jako za 500 tisíc, což je tak jako absolutně jako neuvěřitelné. Kam míříte vlastně? Je to něco pro mě úplně nepochopitelného, že Šárka je schopná fakt s takovouhle zásadní oční vadou namalovat takovýto obrazy. Co je to vlastně ten koncept Wild Art? A to jsme začínali a my jsme opravdu si udělali Instagram a nám do 2 dnů přišla zakázka, ale na obrovský obraz. Nebojíte se umělé inteligence? No, já nedokážu pochopit, jak v dnešní době, když někdo něco miluje a jde mu to, proč to jako neprodá? Jako co tady řeší všichni? No, tu máte originální a pak reprodukce. Jak ta reprodukce, jakou to má kvalitu? To, co je vidět, tak je podle mýho 5%. Ty obrazy jsou 5% z toho, co byl ta art brand jako dělá. A myslíte, že by šlo prozradit, jak to bylo třeba u Jirky Procházky? Hezky den, přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hackni Business s Janem Měšťánkem. Děkuji za všechnu tu podporu na herohero.co/hackni-business. Moc si toho vážím a dnes jsou mými hosty manželé, kteří velmi zajímavě propojují umění a biznis pod unikátním uměleckým konceptem Wild Art a jmenují se Šárka a Martin Wildovi. Zdravím vás, Šárko. Zdravím vás, Martina. Taky zdravím. Šárko nebo Martine, kdo bude chtít odpovědět jako první. A než si řekneme, co vlastně ten koncept Wild Art nebo brand Wild Art vlastně znamená, jak se to přihodí, že mladá umělkyně jako vy je takhle žádána? Píše vás Forbes, myslím, že už po druhé. Kupují vás celebrity jako Jirka Procházka, Attila Vek, Martina Partlová, ale i další, někteří opakovaně. V aukci jste vlastně prodali jeden z obrazů za 500 tisíc, což už je teda jako hodně slušná cenovka. Čím to je? No, jak se to tak stane? Zkuste poradit začínajícím umělcům. Tak v našem konkrétním případě si myslím, že to je tím, že se vzájemně doplňujeme. Mm-hmm. Jo, protože já jsem vyloženě introvert, takový umělec, co chce tvořit, a Martin je naopak ten extrovert, který má rád lidi, vyloženě chce prodávat a jde mu to, takže vyloženě se doplňujete. A je to, že Češi jsou tam, my jako Češi, jsem taky Čech, jsme takový specifičtí, že když někdo takhle má takový vlastně jakoby úspěch, já vím, že míříte ještě dál a rozvíjíte to a že jste vlastně na začátku cesty, ale že hodně lidí řekne, no, ty měli štěstí, nebo prostě to se tak jako přihodilo. Je to tak, že se to tak jako stane jako jen tak? Přesně to jsem chtěl říct. Že člověk se musí od tohohle úplně odprostit. A fakt to jako trvá dlouho, my s tím furt pracujeme, ale jako věta typu vy jste měli štěstí, tak slýcháme furt. Prostě non-stop, pořád. Jo? Takže já měl štěstí na Šárku, že umí malovat, Šárce zase říkají, hele, ty máš taky dlouho blázna vedle sebe, zná toho a toho, využíváte toho, ale vůbec. Jako za každým biznesem, prací, ať už člověk dělá cokoliv, tak to, co je vidět, tak je podle mýho 5%. Ty obrazy jsou 5% z toho, co Wild Art brand jako dělá. Jo, ten servis, ať už beru, jak s lidma mluvíme, co jim dopřáváme, posíláme vizualizace, obrazy předáváme osobně, fakt jim jdeme na ruku a děláme proto, nerad to používám, ale prostě jedeme 24/7. Prostě bez toho to nejde. A obraz je koncový produkt, který vidí bohužel ty lidi, kteří neměli koule na to jít za svýma snama. A potom nám říkají, že jsme měli štěstí. No. Jste měli štěstí. No to, a s tím se setkávám tady v podcastu docela často, že tady mám úspěšné lidi z různých jakoby segmentů a i když třeba vyhodíme nějaké video na sociální sítě, tak tam prostě lítají hejty. Tím, že někdo třeba si koupí Ferrari, tak automaticky to koupil tatínek, a nebo ten člověk měl štěstí, a nebo to někde ukradl. Takže to je asi jakoby
Tak se to děje. No, to znamená, že u vás je to jakási kompozice více věcí a nebylo to přes noc. Člověk, a dneska se o tom pobavíme, protože to mě i zajímá, jak to, kde to vzniklo. A asi trošku je tam štěstí, ale otázka, co nazýváme tím štěstím, protože já třeba říkám, že štěstí je něco, co přitahujeme vlastně tím, že děláme ty aktivity a, ta, a tak dále. No jako ono, ta cesta byla neskutečně paradoxní. A když to jako hodně shrnu, jenom tady budu navazovat tady na to. I vlastně já jsem z Prahy, manželka Šárka je z Tábora. Já jsem celý život aktivně sportoval, manželka, viděl jsem jednou hrát fotbal a stačilo mi to. A to jako nemyslím už špatně. To, ale maluje takovýhle jako střely. Jo. Ale chci říct, já jsem měl velký úraz, vlastně mi, já jsem hrál extraligu, což je nejvyšší liga v hokeji, která v Čechách je, kamarád mi přijel obličej, měl jsem několik stehů, plastika a tedy. A prostě z člověka, který hrál v Plzni, byl tam na intru, tak já jsem se tím, že jakmile máte v extralize takovýhle úraz, tak končíte, prostě za týden po vás neštěkne pes. Mě vypověděli smlouvu, nevěděl jsem, co jako dělat se sebou, nechtěl jsem končit a našel jsem se, si pamatuju do dneška, na webových stránkách, protože mi někde nešla matika, tak jsem hledal školu bez matiky a našel jsem střední uměleckou průmyslovou školu v Bechyni. A takže jsem to, ze dne na den jsem se přestěhoval, jel jsem do města, který jsem vůbec neznal, notabene Tábor a Bechyně je taky celkem vzdálenost a já jsem tam přišel, říkám, hele, jako s uměním nemám nic, ale nemáte tady matiku a chci sem chodit. Ředitel byl hrozný sympaťák, říkal, OK, hele, ale budeš muset prostě dodělat dva ročníky během těch dalších jako ročníků a já tam jezdil jako víkendy, tohle, no a první den jsem přišel do třídy a Šárka na mě koukala a vlastně dneska jsme spolu 14 let a takhle to začalo. Jo, takže já nevěřím, za sebe osobně nevěřím na štěstí, nevěřím na náhody. Jo, jako člověk něco vysílá, něco se mu vrací. A když jsem mu tohle z toho, tu schodu těch věcí, tak já už jsem to říkal na jedné výstavě, ale vlastně dneska můžu jako říct s klidným svědomím, že jsem rád, že mi ten kamarád to oko přejel, protože jsem určitě někde úplně jinde, než bych byl, kdybych hrál hokej. No to je zajímavé a vlastně ten koncept, a my se o něm dneska budeme bavit, že jste jakýsi organismus, vlastně ať jako rodina, tak vlastně biznisově, world art. Vy ale vlastně na umělce působíte tak jakoby zvenku, neznáme se samozřejmě úplně, jako taková spořádaná rodina, jste takový hezci, příjemní a mě vždycky jako umělci, já myslím, že hodně lidem asociovali takové ty vlastně šílené bohémy, alkoholiky a nevím co všechno, úplně totálně rozstřelené jedince. A jste taková jako doopravdy klidná rodinka, jsme, nebo... Jsme totálně rozstřelený dva jedinci. No, jste taky úplně. To klameme. Klamete tělem, no? Ano, prostě to klamem tělem. Jako, tady odsaď odejdem a jdem úplně řvát tady na celý, na celou Ostravu. Ale dokážete, asi máte děti, takže umíte žít jako standardně. Jak se to třeba projevuje nějaký... Asi můžete popsat nějaký třeba exces, jako taky, jako že třeba takhle jako zakřičíte z ničeho nic, nebo jako vynadáte, anebo vlastně jste v depresi totální a pak jako vyhypovaná úplně. Jo, taky se vám to děje takhle? No, tak já jsem v tomhle úplnej extrém. Já jako mám těch osobností ani nevím kolik. Já si pamatuju, že když jsem, já nevím, to mi bylo třeba 15, tak mi mamka, než jsem šla na střední školu, tak mi právě říkala, ať jdu na psychiatra a budu sama sobě pacientem. takže já jsem opravdu blázen a nikdy nechápu sama sebe, takže jo, nevypadám, takže máte, ale jako vevnitř to žije, ano. To je hrozně zajímavý, jako tady ta otázka, protože já Šárce, tím, že jsme úplně jiný, my jsme fakt černá bílá, jo, tak já tohle vlastně moc nechápu, že Šárka tady řekla, že má několik osobností a vy jste říkal třeba, jestli křičíme nebo něco takového a to je přesně ten styl, kterým jdu já, že se mi spousta lidí ptá, hele, proč jako boxuješ, máš to zapotřebí, že v Táboře je klub KBC Tábor, kde chodím a nechám se vlastně mlátit, ale ty lidi vůbec nechápu, proč tam chodím. Ta pointa je, já nechci být novej Muhammad Ali,
ale já to potřebuji někde vyventilovat. Prostě vybít. Řvu, já jedu na vyhlídku a když tam někdo není, tak si zařvu. Upřímně, několikrát jsem přemýšlel nad tím, nevím, kde jsem to viděl, lidi platí za to, že mají betonovou stěnu, dostanou prostě nádobí a roztřískávají tam hodinu nádobí. A tohle to jsou ale ty rady, já to několikrát, je to minulý týden, co jsem ti to říkal, že jsme něco řešili a říkám, hele, tak pojď, prostě někde si zakřičíme spolu. Ale Šárka, tím, že je jiná, tak vlastně ta terapie Šárky, pro mě je to třeba box a hokej a pro Šárku je to malování. Takže jste emoční lidé, máte tam ty hrany nahoru, jakoby do... Já si myslím, že se to asi jako předpokládá, když je člověk tvůrčí a nebo nějakým způsobem výrazný, že takhle vlastně to má nastaveno, že není ten sterilní vlastně pragmatik, který jede jenom prostě v nějakých číslech bez... A myslím si, že jaký člověk je, tak takový lidi jako přitahuje, jo? Jako když vemu naše okolí, tak Čárka je blázen svým způsobem, já zase jiným. Ale fakt přitahujeme jako podobný lidi. A prostě, jsou to kontroverzní lidi, jsou to jako hodně energický lidi, šílenci, kteří cestují, kteří jste prožili neskutečně příběhů. A to prostředí, to sterilní, co jste říkal vy, nebo i ty lidi, tak se jim vyhýbáme. Prostě razím pravidlo, člověk je tady jednou a měl by se úplně otevřít a neřešit. Máte rádi, když to žije. Úplně, když to jde úplně doplná. Tak pojďte v krátkosti představit, prosím vás třeba Martina, co je to vlastně ten koncept Wild Art, vlastně, co to je zač. Budeme se dneska o tom bavit, ale zkuste tak v krátkosti pro lidi, kteří vás v životě jako neslyšeli a někde čtou Wild Art, co to je. No tak já to vemu z mýho pohledu, z mý stránky, Šárka potom řekne určitě tu technickou, jako co se malby týká takovýchto věcí. Zaměřujeme se na prodej umění. Konkrétně máme v Merku abstrakci, začali jsme nějakýma rozměrama, teď se to samozřejmě vyvíjí, ale umění a s tím spojený investice do toho umění. De facto teď je nedávno, je to asi týden, tak jsme spustili, že máme webové stránky, tak jsme spustili dokonce i věc, která taky nemá v Čechách moc obdoby, že jsme si nechtěli uříznout jako větev lidí, kteří třeba nejsou tak finančně zajištění, protože ty obrazy už stojí relativně hodně, tak jsme prostě spustili reprodukce. No, co znamená, třeba tady z toho obrazu se udělá tisk, ta reprodukce, my je máme od 1800 do 5000 a já prostě řeším tu biznesovou stránku, aby to šlapalo, aby byly výstavy, aby byly výstavy na zajímavých místech, aby tam přišli zajímaví lidi a aby to mělo ten hype a aby si tu cestu k nám našli lidi, kteří mají rádi umění, ale jako trošku někde vzadu přemýšlejí i nad tím, hele dobrý, tak já tady koupím obraz za XY, ale chtěl bych, aby za 5 let to mělo 10násobnou hodnotu. Takže vy řešíte ten biznesovou stránku a Šárka je ten umělec, který vytváří vlastně jakoby ten produkt. Jste takový rodinný podnik, dá se říct. Takže ten Wild Art je brand, řekněme, jakoby koncept, pod kterým vy vlastně působíte, malujete. No a kdo je Šárka jako malířka? Jak byste se definoval? Zkuste v krátkosti, ještě to pak jako rozvineme, ale kdo vás vlastně nezná, co jste za malířku a pak k tomu ještě něco si řekneme. Jasně. Maluju, dalo by se říct, abstraktní expresionismus. Je to v podstatě nekonkrétní umění, kde si prostě hraju s představivostí, s emocema a používám různé techniky, ráda experimentuju ve své tvorbě. Rozumím, takže abstraktní expresionismus pro lidi třeba, co jsou úplně mimo, řekněme, umění, ale líbí se jim hezké věci, kdybychom to trošku přiblížili, tak jsou to věci, které ta abstrakce, něco, co se, není to třeba mikrofon nebo něco konkrétního, ale něco, co si můžeme představit, co vy dokážete dát na to plátno. A ten expresionismus, to byste popsala, jak používáte i různé jakoby techniky, že? A to znamená, že se pak ještě s tím nějak
jak se z toho vytáhnete nějakou, něco výrazného, nebo jak se to dá vnímat, ten ta exprese tam v tom obraze? To je spíš z hlediska jako mýho rozpoložení, je to i z hlediska toho, jak to ten divák nebo majitel vnímá, to umění. Jo. Je to prostě vyloženě o pocitu, o té emoci. Rozumím. Martine, vy jak vnímáte Šárku, kdybyste ji popsal úplně v krátkosti jako malířku, svým vlastně jako subjektivním pohledem? No, tak asi bych tady měl jako zmínit jednu dost zásadní věc, a to je to, že vlastně Šárka má odmala oční vadu a vidí na jedno oko. My jsme už několikrát byli na hraně toho, že to jako někde odprezentujeme, a Šárka se tomu hrozně bránila. A ten důvod chápu, že já jsem si vždycky ptal jako proč, a my to nechceme někde prezentovat jako věc nějaký lítosti. Jo? Ježiši, tak já si ten obraz koupím, že ona vidí na jedno oko. Vůbec ne. Jako je to něco pro mě úplně nepochopitelného, že Šárka je schopná fakt s takovouhle zásadní oční vadou namalovat takovýhle obrazy. A přesně proč to jako děláme, nebo proč vůbec ten build art vzniknul, je to, co se tady dělo před natáčením, jste na to koukal a fakt jste jako vlastně nevnímal mě nic a fakt jste na to koukal. A já samozřejmě, že už se tím, že se tam pohybujeme dlouho na vlně toho jako umění, ať to jsou sochy, ať to jsou obrazy, ať je to cokoliv jiného, tak známe samozřejmě svoji konkurenci, nebo to nechci říkat konkurenci, to ne, ale známe lidi, kteří malujou. I já upřímně jsem koupil vlastně obrazy od někoho jiného než od Šárky, protože se mi líbily, ale ty Šárky obrazy fakt mají nějakou moc a ty lidi přitahují. No, jako nestává se mi to, nikdy se mi to nestalo u abstrakce teda. Že samozřejmě pokud je to portrét, tak je to daný, jo, je to nějaký obličej, je to konkrétně nějaký věc, bod, ale ty Šárky obrazy fakt lidi úplně jako hypnotizujou. A stává se nám to hrozně často, takže pro mě je tohle to jako neskutečná věc a vlastně mi to pomáhá i v tom prodeji, protože vlastně ty obrazy se potom už prodávají sami. Jako pro mě je důležitý domluvit tu schůzku, domluvit tady ty věci, a tím, že Šárka je taková, jaká je a fakt tomu dává úplně všechno, tak ty obrazy potom vypadají takhle. No to mi přijde fascinující, že vidíte na jedno oko. Mě to úplně fakt jako fascinuje, že jste schopná jakoby malovat takové vlastně komplexní věci. Jo. A vy jste říkala, že to od narození, že? Já to mám jako vrozenou oční vadu, no. Takže já vlastně ani nevím, co to je. Pro vás je to přirozené vlastně. Je to pro mě přirozený, no. Mně to přijde trochu jako takový zázrak, už mi přijde zázrak, že jako lidi takhle jako fungujeme, ty schopnosti, které máme, ale v tomhle jako pojetí, malíř, jedno oko, tady takové jakoby věci, to mi přijde zcela unikátní a úžasné. Já to teda mám na obou očích, ale tady to nemám nějak vzorným poli. Takže se to toho nedotklo. Tady vidím na tom pravém asi na 5% periferně, myslím. Aha. Tak to je zajímavé. A já musím teda zmínit, dnešní díl je unikátní tím, že vy jste vlastně přivezli tenhle nádherný, krásný obraz, na který jsem já takhle jako na začátku čučel a nebyl jsem schopen odtrhnout od oči a říkal jsem, že to je jakoby kniha, jak bych měl chuť číst další stránku, a vy jste mi říkali, že hodinu, když člověk se dívá na obraz, takže se tam začínají otvírat úplně nové věci, takže já v tom budu určitě pokračovat. Zkuste ten obraz nějak okomentovat, jak jste ho třeba dlouho tvořila, nebo co to je za obraz, nebo jak se jmenuje vlastně ten obraz, jestli tohle můžeme prozradit. A ještě možná řeknu tenhle, my jsme se vlastně bavili o tom, že ten obraz propůjčíte vlastně tomuhle podcastu, takže bude nějakou dobu tvořit krásnou atmosféru podcastu, než bude na výstavě, já o tom se taky dneska pobavíme. Tak zkuste o něm něco říct, jak třeba dlouho jste otvořila a jak se jmenuje? Tak začnu tím teda, jak se jmenuje. A jmenuje se Šťastný život. Tak to mi dává teda teď úplně já vás to nechám právě zpracovat.
To, to je, mi dává. Chtěl jsem do toho vstoupit, ale vlastně nemusím. No. To je, to je věc, která... Že, no, ale vy jste i mimo záznam říkal, že s tím obrazem vám je hrozně dobře. No, a teď se to úplně ještě, potvrdilo. Tak teď mi znovu zase naskočila husina. Stejně jak na začátku, když jsem se na něj podíval, tak mi naskočila husina. A já jsem opravdu říkal, že mi tady strašně příjemně s tím obrazem, což je jako neuvěřitelné. Takže šťastný život. Šťastný život. Wow, takže jo. Všichni, co se budou dívat teď na Hackni Business, tak budou mít šťastný život. Tak. Minimálně po tu dobu, co se budou dívat. Jo, ale je fakt masakr, že ty názvy úplně odzbrojujou ty naše klienty. Jo. Že kolikrát, nechci říct, že to je důležitější, ale Šárka nad těma názvama fakt přemýšlí. Jo. To není, že bychom tam dávali 0,1, 0,5. Mm-hmm. Šárka vždycky říká, což má jako pravdu, že ten název je to, s čím se potom ten člověk najednou to vidí. Jo, najednou teď si říká, no jo, šťastný život, jasný, jsou tam barvy, hraje to, propojuje se to. A má to úplně stejnou váhu. Tak, prostě má to stejnou váhu, jako ten obraz samotný. A musím říct, že tohle je přesně ta reakce, kterou úplně miluje. Jakmile to tomu člověku řekneme, tak on úplně řekne, no jo, jako je to tam, prostě. To je, mně to přijde, to spojení té vizualizace toho, že se dívám na něco a pak prostě ty slova, jednak jako jak zazní vlastně audio v uších a jak si představím ještě a každý pod tím má nějakou asociaci a tohle je jako moc hezká asociace. Ne. Teď ty barvy, Ještě tak obraz je k prodeji, takže... obraz je, ano, důležitá informace je k prodeji zatím, že? Ano, přesně tak. Tak to je hezké, to je hezké. Super, tak děkuji za mohli bychom se na to dívat dlouho a debatovat o tom hodně dlouze. Já jsem zmínil, a je to jakoby zjevné, že vy jste vlastně jako úspěšní. Jo? Funguje to, zároveň jste zjevně taky jako na začátku cesty, protože ty ambice máte větší, ale tenhle úspěch nebyl vlastně od jak živa, že ono se to nějak jakoby postupně, my jsme si i říkali, že ta česká povaha je taková, že ti měli štěstí, to se prostě takhle. Jak to začalo vlastně ten váš příběh? Kde jste třeba studovala jste uměleckou školu, nebo jste amatérský umělec? To jasně. Asi ne, ale samolog, jo. Dobře. Tak já vlastně v podstatě, já když si vzpomenu jako od dětství, tak já vyloženě jsem ten typ, že jsem malovala od malinka. Od kolika třeba let? Úplně od malinka. Jsem si všude čmárala, různě postavičky, všechno, furt. A byl někdo do vás na to třeba tak jako navedl, jako že maloval někdo z rodičů nebo takhle, nebo sama? Mamka jako nemalovala aktivně, ale vím, že tam ten talent jako je, že to bude nejspíš jako vodní, ale jinak jako z umělecké rodiny nepocházím. Potom vlastně já jsem začala chodit na zušku, na základce a vlastně začala jsem se připravovat na střední a vlastně tohle bylo jediné, co mě prostě fakt od malinka drželo. Všechno jiného mě přestalo bavit a tohle jako fakt od malinka jako je slabý slovo říct, že miluju. To je prostě něco neskutečného. Takže já na té základce jsem se na zušce připravovala a vlastně hledala jsem nejblíž nějakou uměleckou školu, což byla vlastně v Bechyni. A tam jsem vystudovala průmyslový vlastně design. Takže vám se podařilo to, co jste v dětství měla ráda, tak jste to začala studovat. Protože já tohle říkám třeba dětem. Říkám, Teresko, Bereniko, musíte přemýšlejte nad tím, co vás baví a ideálně, když v životě budete dělat to, co vás baví a bude to ještě dávat nějakou hodnotu lidem. No, takže vám se to vlastně jako podařilo to, co vás jste úplně jako milovala, tak přes tu zušku vlastně, kde už jste se trošku nějakou techniku asi i pochytila, že? Jasno, tam jsem, jako tak tam vyloženě jsme cílili na, jako ono tam je jako hodně na kreativu, tu keramika a takovýhle, ale pak jsme rovnou už cílili na ty přijímačky, že už věděli, co přesně po nás budou chtít. Jo. Takže tam takhle. A dalším bodem bylo, že tenkrát, já nevím, jak to je teď, já si myslím, že už ne, ale my jsme tam měli jenom 2 roky matiky. Tam byly jenom 2 roky z matiky a maturita z matiky nebyla. Takže to pro mě bylo jako ohromný plus.
jako, protože tam to jako není moje silná stránka. Rozumím. No. Takže tady tuhle školu, to je vlastně střední nějaká škola, je? To je střední. A je i nějaká vysoká škola na tohle? Na malování? Je, ježiš, těch je, ale potom jsou, na vysokou. No, ale to jsou jako, jak kdybych řekla, jako elitní, jako v úvozovkách, jako záležitosti. Oni si vybírají do těch ateliérů málo studentů a spoustu jich se hlásí jako několikrát po sobě, protože třeba nevemou na poprvý. A dává to smysl jako pokračovat třeba ještě na tuhle školu nějakou jakoby vyšší? No, z hlediska zkušeností, jo. Já myslím si, že určitě. Že tam lidi můžou nazbírat zkušenosti, kontakty. Ono taky se pohybovalo v tom prostředí. Těch umělců je hrozně příjemný. Rozumím, rozumím. Takže tak, a my vlastně na střední, tam jsem potkala Martina, jak už bylo řečeno, který hrál v té době hokej a bylo v plánu, že si měl jet někam do Švýcarska nebo... Do Francie. Do Francie, nevím, tak já jsem zamilovaná, byla jsem rozhodlá, že pojedu s ním, takže jsem vejšku nezamýšlela. Babička zase hrozně jako lpěla na tom, že vysokou mít musím a jako jediný, kde už bylo možnost, abych tam trošku té výtvarky měla, tak byl pedát vlastně v Budějkách, kde jsem studovala pak 3 roky. Aha. No a jak to bylo s tím stylem vlastně, který malujete teď? Kdy jste to tam vlastně zavnímala, že to je to, co chcete vlastně? Bylo to tak už někdy na začátku nebo postupně jste k tomu přišla, že tenhle styl je ten jakoby váš, který vnímáte? Nebo to se to pořád jakoby to... posouvá? Furt se to posouvá, furt se to mění a v podstatě jako nějaký svůj styl, já jsem si něco čmárala jako, nebo čmárala jako mimo, ale když jsem dělala zakázky, tak jsem hodně dělala dřív i konkrétní věci, nebo jo, ale i na těch školách jako tam vás nenechají malovat abstraktně, nebo jako jo, v nějakých hodinách třeba, jo, ale jsou tam určitý věci, které po vás chtějí, abyste se naučil, což byly konkrétní jako věci. Jo. No. A tohle asi jakoby dává smysl i nějaká ta rutina, že naučit se to takovou tu, jak se to řekne, prostě ty základy vlastně. Základní principy. Ano, aby člověk jakoby znal nějakou jako rozměry, aby jenom nemalovala jenom tak čistě. Jako. No a na to ta škola dobrá je, jo, jako jo. Určitě vás to naučí někde i v kurzu, ale není to tak intenzivní. No a takže ten abstraktní expresionismus, to už jste třeba jako na škole takhle tímhle směrem, bylo to něco, co vás jako přitahovalo, nebo? No, k tomu abstraktnímu expres, jako určitě mě ta abstrakce přitahovala, ale jako nějak jsem to úplně neřešila, abstraktní expresionismus, jako. Tak k tomu jsem přičichla, až když mě na to navedla vlastně vedoucí, co jsem dělala bakalářskou práci, tak jsem vlastně téma měla ten abstraktní expresionismus. Já teda jsem ji nedodělala nakonec, protože za živýho boha jsem ji rozepsala, už prostě jsem nemohla, že já jsem vlastně mám 3 roky vystudovaný, ale nemám to zdánlivě zakončený. Mám část státnic, ale nemám titul. Už se mi prostě nechtělo. Já vím, že s tím pedákem po těch 3 letech, tak bych byla jenom asistent učitele a musela bych pokračovat na další 2 roky, aby vůbec to mělo nějaký smysl. No. Tak zjevně mám to nechybí. Zmínit, že podle mého, jestli se teda dobře vzpomínám, tak už v té době ty jsem měla zakázky. Jo, no, jako, jo, dost podstatná věc je, že my nějakým způsobem vůbec nejsme typ ani já, ani Šárka, že bychom měli jako něco vyšlapaného od rodičů a museli jsme celkem, bych řekl, měli jsme i hodně krušný období, jsme spolu 14 let a bylo to nahoru dolů, ale vlastně v době, co ty teď tady říkáš, tak ty už si měla zakázky a už v téhle době se prodávala obrazy. Samozřejmě za jiný ceny, jiný rozměry, ale pamatuju si, že už jsem jezdil s obrazem. No a na vysokou vlastně navázalo podnikání se švagrovou a tchýní. Jsme měli jako takovej handmade obchod v Táboře dokonce jako otevřený. A tam jsem malovala a vlastně prodávala v tom obchůdku, ale tam jsme měli jako i víc věcí, tam se i šilo a každá jsme měli jakoby svůj jako svůj úkol. Segment. Tak, svůj úkol. No a tam se ty obrazy vlastně začaly jakoby ztrácet.
bylo to vlastně, že spíš ty lidi zajímalo to šití, prostě bylo takový pro ty lidi nepřehledný, že tam byly obrazy, šití a tolik věcí. Takže jsme se rozhodli s Martinem toho 2019, že založíme ten Wild Art, že on bude se mnou, pomůže mi a půjdeme do toho spolu. No, protože tady bych k tomu jenom chtěl říct, že my jsme vlastně jako hodně podnikaví, nebo já teda extrémně, a tohle to bylo období, kdy my jsme měli taky firmu, která funguje do dneška, stala se jako hodně úspěšnou, to vede zase moje ségra vlastně s mámou, ale naráželo to na jednu věc, že tam byly tři ženský a já. A já jsem tam měl manželku, ségru a mámu. A každá byla odpovědná za něco. A každá měla úplně jinou představu o tom, jak by se to mělo jako vést. Že vlastně to potom bylo win-win pro všechny, že jsme fakt sedli a řekli jsme si, hele, tak ségra si vlastně vzala firmu jako na sebe. Do dneška jim to funguje, fakt jako mají spoustu zakázek, dělají ručně šitý věci, hnízda pro děti a tedy. A my jsme totálně jako nakopli Wild Art obrazy. Jo, protože samo o sobě rodinný biznis je šíleně náročná věc. O tom bych tady mohl povídat hodně dlouho, protože než jsem samozřejmě se dostal k Wild Artu, tak jsem měl franchise, měl jsem jednoho tady nebudu jmenovat operátora hodně velkého, tak to jsem měl franchiseovou prodejnu a potom tady taky nechci jmenovat, ale měl jsem vlastně tři prodejny potravin, nečeský značky a jeli se obrovský obraty, fakt se jako jelo 7 dní v týdnu a celá téměř jako Šárky rodina a moje rodina tam byly zaměstnaní. Tam byli fakt všichni. Fakt, když mi někdo řekne, hele, no jako vy to máte v pohodě, no, ty a Šárka, tak už jdu polknout někam za rok, protože já jsem vlastně v té době zaměstnával svýho otce, svýho tátu, mámu, ségru, Šárku a svoji tchýni. A musím říct, že mi to hrozně dalo, ale v té době mi to hrozně bralo. Protože když někdo říká, no to musíš jako rozdělovat práci a osobní život, tak ono, když to řeknu, teď budu přehánět, aby to jako posluchači pochopili, tak když na dvě doby seřvete tchýni společně s mámou a s tátou, tak potom bych vám přál jet na rodinnou večeři, kde všichni řeknou, no jasný, ty jsi mě před těmi hodinama seřval a teď budeme jako se tady na sebe smát, tak to nefunguje. Jo, neumějí to ani velký biznesmeni a je to fakt očistec. Jo. Takže jsme to rozdělili, abych to nějakým způsobem tohle téma jako ukončil a ségra je spokojená, my jsme spokojení a každý se jdeme svojí cestou a já osobně jako mám s Wild Artem a se Šárkou velký plány a já jsem hrozně ambiciozní člověk. Ta už je ze mě šílená, že říká, hele, už je jako třeba strop, nebo prostě říkám, hele, strop prostě není. Mě to nezajímá. Jako žijeme tady jenom jednou, zítřek nebyl někomu slíbený a já nechci koukat doleva doprava. Víte, co to je vlastně to, co mě i zaujalo na sítích, jak občas vidím nějaké storyčka, takhle, ten vlastně biznisový nápřah, jo. To mě vlastně, je to velmi sympatické, zároveň tam cítím nějakou tu rodinnou atmosféru i nějaký vlastně respekt takový přirozený k ženě, která něco jakoby umí, no, ale to často chybí vlastně v tom umění, že někdo drivuje vlastně ten biznis, nebo to drivuje někdo jakoby jiný, vy jste vlastně taky jako rodinný podnik a to mi přijde hodně, hodně zajímavé a ten biznis je vlastně důležitý, že? Yeah. Protože pokud můžu mít dokonalý produkt, ale když o něm nikdo neví, tak vlastně zhasne, že? A u těch umělců je to asi dost zásadní věc. No u těch umělců, jestli teda můžu, tak to platí dvojnásob. Jo, my známe několik umělců, kteří jsou hrozně talentovaní a absolutně se neumějí prodat. Neumějí prodat sebe a neumějí prodat ty obrazy, a absolutně jako pro klienta je to nezajímavý. Prostě bojí se, mají nějakou fobii chodit mezi lidi a mluvit do mikrofonu. A tady si myslím, že to je jako jedna z mála věcí, kde jsme fakt unikátní. Neznám někoho, kdo by takhle jel biznis jako manžel, manželka. Totálně se doplňujeme a já ten biznis fakt jedu a i ten marketing hodně.
No o tom se dneska pobavíme právě i co se týče vlastně ceny, marketingu, ale i investičního potenciálu, protože tam vnímám dost podstatnou tu aktivitu, kterou se domnívám, že můžete hodně ovlivnit, jak to vlastně ve výsledku bude i pro ty investory zajímavé, protože ta hodnota, pokud se na ní nějak jako nepracuje, tak vlastně může stagnovat nebo může úplně zmizet ze světa. Vy jste zmínili, že už vlastně na škole se nějaký ten obraz nebo něco vlastně z těch věcí prodávalo. Dokážete říct, co bylo první, co se vlastně prodalo, co to bylo? Ten obraz, který tady byl zmiňovaný, který se prodal za 500 tisíc, tak my jsme vlastně celých 500 tisíc dali. Do koruny. A pak jsou ty zakázky a to mě právě jako zajímá, jak to bylo třeba u Jirky Procházky. Nebylo to tak, že jsem přišla do ateliéru a tam si něco jako... Takhle, když jsem dělala první obraz, když jsem ho ještě vlastně neznala, tak jsem si prostě musela udělat... Pojďte říct ještě nejbližší výstavy a kde to bude? Bude to... Co vám nejvíc funguje nebo co používáte za prodejní kanály? Nám všechno, všechny zakázky vlastně prodeje šly přes... Zrovna to umění je jeden z mála segmentů, kdy... A pevně v to doufám, ta umělá inteligence. To... Tak jako je fajn, jako že vlastně řešíte opačný problém, než jakoby umělci, že... Základ je podle mýho být v tom biznesu. Ten rozměr obchodní vnímám jako extrémně důležitý a možná pro posluchače, kteří jsou z řad jakoby umělců, důležitá informace se s někým takovým spojit. My se snažíme už hodně dlouho vlastně od začátku každý rok dělat jednu akci, že razíme takový pravidlo oba dva, když se člověku daří, jak by to měli.